Tak, pojď, Zdenek, pojď! Pojď! Jo, to je krásný balon! Pojď! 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 Dobře. Ano. Tak to je ono, pojď! Ano! Ano, pojď na ono. Tak to je ono, pojď! Ano! Jdeš! Jdeš, tak! Tak, pojď, pojď, vedej, pojď! Šetří ho. Pojď. Tak, pojď. Zdenek. Ano, dobrý, babo. Pojď, babo. Tak, jdeš, Kubi. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Ano. Jdeš, tak, zvedej, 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 zvedej. Pojď, zvedej, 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 jdeš, jdeš, jdeš. Ano, pojď. Ano, pojď, zvedej, zvedej, zvedej! Zvedej! Dobře. Pojď, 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 ale šetří, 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 pojď! Pojď! Pojď, pojď, pojď! Tak, to je ono, pojď! Odsouvej, pojď! Ano! Pojď, poslední!